Environmentální programy, volnočasové aktivity, dětské tábory, školy v přírodě a další aktivity nabízí Ekocentrum Trkmanka ve Velkých Pavlovicích. Jaké významné výročí Ekocentrum Trkmanka ve Velkých Pavlovicích slaví? Slavíme 10. výročí vlastně od založení. V květnu byla vlastně příspěvková organizace zapsána a na konci srpna jsme vlastně začali naplno fungovat. Když můžete zhodnotit těch 10 let, co všechno se tady událo, co tady pořádáte? Těch 10 let už je docela dlouhá doba na to, aby se dalo něco hodnotit. Vlastně začátky byly trošku takové složitější, protože jako centrum vlastně tady v blízkosti nefungovalo, nejbližší je v Brně, takže snažili jsme se vlastně nějak zjistit informace, začít fungovat tak, aby k nám začaly jít školy, školky, a řekla bych, že se nám to podařilo, takže v průběhu školního roku k nám vlastně jezdí školky na environmentální programy, pak poskytujeme zázemí i pro firmy nebo další nějaké vzdělávací aktivity, protože máme jak ubytování, tak i sály, a v létě pořádáme tábory. Bohužel, tak jak asi všechny, ovlivnila vlastně covidová situace, kdy jsme se dostali trošku do problému, že školy vlastně přestaly fungovat, přestaly jezdit, a tak jsme, jak se říkali, nehodili flintu do žita, i když určité opatření se dotkly i nás, co se týká organizačního, jakoby personálního stavu. Tak jsme dokonce pořídili i za podpory určitých sponzorů průmyslové šicí stroje a začali jsme šít různé výrobky. Takže nezůstali jsme, jak se říká, sedět, ale hledali jsme si práci. Šili jsme nejdříve roušky, pak jsme šili různé výrobky, pomáhali jsme vlastně jedné takové chráněné dílně, takže pracovali jsme i po dobu covidu. V rámci 10. výročí Ekocentra byla odhalena i pamětní deska. Když jsme pátrali vlastně v té historii, tak jsme zjistili, že tady vlastně v této budově bydlel vlastně cukrovarník, majitel vlastně těchto statků, pan Oskar Kastner, a ten měl syna Rudolfa, a my jsme při tom pátrání zjistili, že v České republice tento člověk není moc znám, ale v zahraničí Německo, Rakousko, Francie, Švýcarsko je znám jakoby vlastně dobrý spisovatel, esejista, a byli jsme prostě rádi, že máme možnost tady vlastně mít nějakou takovou lepší zmínku o někom, kdo odsud pochází. A když jsme potom pátrali, tak jsme zjistili, že opravdu ten člověk je v České republice nedoceněný, protože byl dokonce 13krát nominován na Nobelovu cenu. Takže jsme se po dohodě s naším zřizovatelem vlastně rozhodli, že umístíme pamětní desku Rudolfu Kastnerovi na tuto budovu. Odhalení pamětní desky zároveň zahájilo odpolední program s názvem Zámecké snění, zaměřený na historii. Nazvali jsme vlastně ten projekt jakoby Zámecké snění, je to něco o tom vrátit se zpátky do té historie. A v letošním roce je to takový trošku myšmaš, protože tu najdete rytíře ze 14. století, kejklířku s ohněm, tu nevím kam zařadit, pak hardrockovou bibitovou kapelu Quanti Minoris. Je to takové jakoby trošku různé, přijdou i živé sochy, ale chtěli bychom pak do budoucna navázat a mít každý rok tematicky nějak tu akci zaměřenou a prostě vrátit tady tomu místu i to povědomí o té historii. V rámci Zámeckého snění byly otevřeny i různá stanoviště s tvořivými dílničkami, ukázkou tradičních řemesel a mnoho dalších zajímavostí. Jaké tradiční řemeslo představujete? Já vyrábím ekologické kytky a věnce, vážu je tady přímo na ekologickém centru, takže prezentuji vlastně vázání ekologických kytek věnců, peču kváskový pečivo a šiju z český holnu. Takže v podstatě jakoby tři takový tradiční řemesla. Jaké staré řemeslo představujete a jak jste se vlastně k tomu dostal? A tohle řemeslo bych neříkal ani řemeslo, je to spíš náboženský rituál nebo takový to duchovno, pochází to od Indiánů. Vlastně původní lapače snů byly o specifických kamenech, kostí, dřevě a tady toho. A vlastně sloužilo to k tomu, že to byla věc připravená pro konkrétního člověka, tak aby mu ulehčila od zlých snů. Návrat k historii, tradicím a přírodě. To je, o co usiluje Ekocentrum Trkmanka. Nejen však 10. výročí Ekocentra, ale zároveň Velké Pavlovice slaví velké výročí. My si připomínáme tento rok 770 let od první písemné zmínky města Velkých Pavlovic, respektive Velkých Pavlovic. A my jsme se rozhodli, že uděláme to podobně, tak jak když jsme měli výročí jmenování Velkých Pavlovic městem, takže to uděláme v průběhu celého roku. Paní ředitelka příspěvkové organizace Ekocentrum Trkmanka, když přišla, že by chtěla dělat zámecké snění,
vlastně při výročí 10 let od založení ekocentra, tak my jsme ji navrhli, že bychom se při té mohli v uvozovkách sklouznout a udělat to i jako při tom výročí 770 let první písemné zmínky Velkých Pavlovic, s tím, že vlastně ji přispěje jakoby město tady na tu dnešní akci. To znamená, že těch sláv nebo slavností vlastně během celého toho roku je více? Dá se říci, že nebude, akorát zase jsme se třeba domluvili, protože bude Velkopavlovické vinobraní v září, tak jsme se domluvili, že uvolníme více finančních prostředků na to vinobraní, aby to stálo za to, což se nakonec podařilo a já si myslím teda osobně, že bude letošní Velkopavlovické vinobraní celkem krásné a bude to vidět.